normální kámo. Prostě musíte dát normální slovo, který se dá zveršovat. Zejer, no. Zejer, vole. Dobře, no, tak napravíme to teďka. Já vím, tak to jsem to chcel hradby, ty vole, nebo něco takový, že? Hradby. Já jsem takovou čím... Kej, on mi ví. Hradby, hradby. Teď nás jsme hradby ještě, no. Moje hradby, počkej. Hradby. Takhle, hradby, hradby. Tohle skončila, ne, snad. Hradby. Hradby. Hradby, no. Nebo hradby, nebo hrábl. Hrábl. Kdyby mohl hrábl. Pojďme dál. Já jsem nechal takovou básní, takovou jako na jazykovám. Pudl. Prdl. Pudr. Pudl. Pudl. Pudl prdl. Pudl na větry. Co se dá? Tak. Protože další hlas je záměna písmen. Této hře začne Keňa a zrovna Michal může začít. Tady ten Crash 2. A jenom my si řekneme, jaké písmeno za jaké budeme měnit. Má to, je to jako princip třeba, mění se třeba M za K, takže jako máma je pak káka. A tady hoši mají nějaké téma, které my si taky určíme spolu a oni musí rozmluvat. Tak, že budu měnit ta písmena za ta, která se určíme, a když se někdo splete, je nahrazen. Tak pojďme si říct, o čem ten rozhovor bude, základní, úplně jako banální nějaká věc, jednoduchá. Exekutor, to je perfektní. Vyšlete myšlenky. Exekutor, nebo ještě někdo má nějaký jiný nápad? Můžeme, jo. Exekutor, který písmeno, za který budeme jako měnit? Tože? F. No, bych F je málo, F je málo. Zvolil bych písmeno, který je frekventovaný. A, špatně. X, jako D? D třeba. No, L? L. Je hodně, hodně slov z D. Můžeme dát K třeba a L? Že místo K bude L. Jo. No. Ne, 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 jenom jedno. Takže ono to třeba stačí takhle. No. Kamarád je lamarád. Jo, takhle, to je způsobem. Takže jo. Místo K je M, jo. L. Místo K je L. No, tak. Místo K je L. No a takhle mi to hrajeme, že on se to jakoby snaží pochopit. A když se to už pak nedostane k tomu vlastnímu hraní. Místo K je L, jasně. Tak. Takže. Takže jako Kladno je L, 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 Lado. Hm. Jo, dobrý. Ano. Asi nepůjď se jednou, takže to je. Takže exekutor a začíná hra. Záměna písmen. Mr. Exelutor. Jasná pála. Máte doma lotel? Lde. Lde? Lurva, kde je? Doma. Lde, jenom mě to trošku... Trošlu. Trošlu, trošku. Igor. Chcete vidět Elze luční přílas? Máte nějaký průlas? Zelutorský. Mám průlas. V lapse. A teď tam sáhnu do lapsy rulou. A... Lulu! Tady zloužené. Tady zloužené. Tady to jsme... Já už vím. Jsme spolu byli ve šlole.
jsme seděli v lávici. No, přesně tam. Titi vešla matematika. A tady mi dost vadilo, že jsi mi přebral moji první holu. Ty jsi... Taky. Smutek! Pokračujeme. Já jsem Lamil. To jsi asi slyšel. Pocházím z Louřimy. Mezi mé záliby. Hlava nety chlap. Já ale dlouho dělá hlava nety luk. Čtyři roli, roli. A ale mám z toho zůrvený. Kličelní, ano. Ty se zas udělala Líla. Tady u Loulí.